Ale počkej, asi jsme to našli, ten nový biom. Vypadá to tak jako sklesle a ty stromy, to by možná odpovídalo. Prosím, to bude mega. Počkej, je to fakt on ten biom? Jestli jo, tak vypadá dost teda jako swamp biom. Aha, co je tohle za biom? Jako, tohle asi nebude ten novej. Tohle nevypadá. Tohle je prostě klasický swamp biom. No nic no, tak běžím dál na moji cestu. Tohle je teda taky rozvláštní strom. Dámy a pánové, zkuste dát teď odběr se zvonečkem. Třeba mi to aspoň nějak jako pomůže k tomu, abych to docílil. Protože tohle bude hodně dlouhá cesta. Tam máme lávu. Počkej, tam to vypadá zase. Ale ne, já už se nebudu radovat. Třeba to bude zase swamp biom. Už tomu reálně fakt nevěřím. Prosím, ať je to fakt jako, ale vypadá to dost mavě. Tak to se nevypadá swamp biom, ne? Tam je vesnička vedle. Počkej, že by to fakt bylo ono? Přece swamp biom nemůže být jen takhle uprostřed ničeho. OK, ty stromy vypadají jinak než swamp biom. Prosím, ať to je on. Prosím. Je to on. Jo, našli jsme to. Ne, bože. Tak tohle Ale ve všech je verzích epický. Jak můžu získat vlastně, OK, sekerou? Nebo jak můžu získat tuhle liány? Pale Hanging Moss? Nice, získali jsme to. Máte teda hrozně divnou takovou 3D strukturu. Můžeme potom i nějak líst, nebo ne? Ne, takže to fakt jenom visí, jo? Dobře. Jako se to extrémně dlouho. To teda jako nevím, jestli to tak bude i potom v ostrý verzi, ale zatím to je dost zvláštní. Kope se to extrémně dlouho a je taková 3D textura. Dost zvláštní to je. Ale pojď, získáme dřevo. Ty krásu, to vypadá úplně jak dřevo ducha. Když se na to podíváte, prostě jako kdyby tomu chyběla barva. Podívejte se na to. Wow. Ty kráso, OK. Zkusíme rozkraftit, jak to vypadá. Hodně zajímavě. Ty kráso, to fakt vypadá tak jako